ahoj, já vás vítám u dnešního kreslení. No a začneme samozřejmě Myšákem Mikym. Nakreslím podobu, kterou měl zhruba ve 30. letech, v první polovině 30. let, protože se mi velice líbí. A podíváme se na to, jak se vlastně takový Myšák Miky dělá. Myšák Miky je složený vlastně z kruhů a oválů, takže začínáme takhle kruhama a pořád opravujeme. Tady si uděláme takovou osu, bude nám koukat tímhle směrem. Ta osa je důležitá, je důležitý si uvědomit, že nekreslíme kruh, že ve skutečnosti je to koule, jo? Takže proto si tam uděláme osu, jak u globusu. Tady když udělám takovýto, tak tady máme ty úhlopříčky, teda úhlopříčky, ty rovnoběžky a poledníky, jo? Kdyby to byl globus. No a podle nich vlastně dokážeme natáčet hlavu. Takže já tohle vygumuju, protože tyhle ty poledníky a rovnoběžky nebudu potřebovat, potřebuji jenom tohle, tuhle osu. No a podle té osy nakreslíme oči. Já začínám očima. Jsem vzal moc daleko. Začínám očima, protože ty jsou docela důležitý. A všimněte si, že to jedno oko je širší a druhé je užší. To je prostě kvůli prostorovému zkreslení právě proto, že já dělám, že já kreslím kouly a ne kruh. Jo? Takže to je vlastně ten důvod. Čumák Myšáka Mikyho je těžká věc, on by se měl trochu rozšiřovat. Měl by být takovej tlustej, ne moc dlouhej, protože když ho uděláte moc dlouhej, ten čumák, tak on, ten Mickey Mouse, pak nebude roztomilej. Jo? A vysoký čelo. Tak. Takže tohle je základ Myšáka Mikyho. Tady potom, jak je ten čumák, tak bude navazovat plynule pusa. Ty oči já mu ještě upravím. Prosím vás, kreslení, to je pořád o opravování, jo? To je, že koukáte na tu kresbu a říkáte si, furt uvažujete, jestli je tam něco špatně, jestli to vypadá dobře. Když to vypadá dobře a víte, že to vypadá dobře, tak to necháte, když to nevypadá dobře, tak to prostě vygumujete. Tak, pusa. Moment, já si ořežu tu štičku, protože už mi tady dodělává. Co se týče pusy, když ji necháte zavřenou, je to daleko jednodušší, než když ji otevřete. Ale často potřebujete mít otevřenou pusu. Takže ta pusa by neměla moc vyčnívat z toho okolního kruhu. Měla by vyčnívat jenom trošku, a protože když bude hodně vyčnívat, nebude to už roztomilý, jo? Jenom trošku ji pootevřeme. Tady máme čumák, ten by měl být veliký, větší než oči, takový široký. Tak. A tady máme tu pusu, takže to je hlava. Začínám hlavou Mickey Mouse, protože od hlavy pak já poznám to tělo, jo? Jak mám vlastně tvarovat dál tělo. Jo? A pak už se můžu rozmyslet, buď to uděláme jak mává, taková ta klasická poloha, to znamená, vystrčíme mu pupík dopředu, nohy takhle dáme dozadu. Postoje těla jsou, to je řemeslo, jo? Postoje těla jsou tak nějak, nechci říct daný, ale zkrátka ta dynamika toho těla, to jak stojí, má svoje pravidla. Takže vy, když mu vystrčíte pupík dozadu, musíte mu dát nohy dopředu. Obráceně, pupík dopředu, nohy dozadu. A potom už zkrátka opravdu stojí, ten postoj má dynamiku, no a vy můžete dát, já nevím, jednu ruku jakože mává, tarada, nazdárek, a druhou ruku v bok. Všimněte si, tady ta linie těch rukou je propojená a u postaviček, u kreslených postaviček často funguje vlnovka, jo? Celý to tělo je postavený do vlnovky. Ukážeme si to pak na ocásku. Vlnovky jsou hrozně důležitý při těch tvarech, takový ty oblí tvary, to všecko vlastně dává postavě dynamiku a vlnovka je velice dobrý tvar a hodně, hodně se používá při animování. Tak. Nebo
lépe řečeno při animování tady toho typu. No a nebo Mišáka Mikyho můžeme udělat v běhu, takže tělíčko předkloníme. Tělíčko bude předkloněný, zadek bude trochu nahoru, trošičku takhle. Všecko, než se pustíte do kreslení, všecko si rozvrhněte jenom takovejhlema jednoduchýma tahama, nemusíte na to vůbec tlačit, nemusíte se bát, že něco pokazíte, protože je to tuška, dá se to vygumovat. A hlavně ta proporce toho tělíčka a hlavičky je důležitá. Ty trenýrky vlastně jsou skoro stejně velký jako hlava a jsou kulatý, podobně jako hlava. Jak říkám, dělá Mickey Mouse z 30. let, z období někdy rok 30 až 35, 36, protože tahle verze se mi líbí. Je to fakt pěkný Mickey Mouse a já se vůbec nedivím, že někdy v roce 2013, 2012, když vznikaly nový grotesky s Mickey Mousem, takže si zvolili tuhle podobu. Takže, nebo že z ní vycházeli, tak. Tak nožička, ta nožička by se neměla moc dotýkat toho bříška. Víte, celý je to o kompozici. Když se vám noha bude takhle dotýkat s bříškem, nepůsobí to moc dobře. Nejlepší by bylo, kdyby se nedotýkali vůbec. Ale když už to máme takhle, tak je dobrý, já se omlouvám, já mám rýmičku, tak je dobrý, aby buď to ta noha přesahovala trochu bříško, aby se prostě nedotýkali, a nebo bříško nohu, což je vlastně to samé, že jo? Nemůžeme dát bříško před nohu. Tak. Ta bota tady musíme dodržovat určitou, jak to říct, perspektivu, že jo? Tady ten kotník, tu patku nemůžete, podpatek nemůžete si dávat, jak chcete, prostě on běží po nějaký ploše, a zkrátka to se musí dodržet. Tak, tady pro ty figurky je typický, že oni jsou takový kulaťoučký, takový zavalitý, to, že mají velkou hlavu, přidává na roztomilosti. Tady opět u toho musíte vnímat, že to není plocha, ta nohavice, že když uděláte osy, tak má to tvar. To stejný proto vlastně z toho vychází veškerý tady ty tvary nohavic, ta, co půjde do zádu, tady ta je zase otočená na druhou stranu. Uvidíte to u rukou, jo? Já vám to ukážu u rukou. Tak. A zase ruka tak. Uděláme vlnovku, že jo? Tohle dělá takovou vlnovku. Teď podívejte se, tahle ruka jde v podstatě do zádu. Já kdybych si tady udělal osy, má tvar, není to jenom plochá věc. Má to tvar a když si udělám osy, tak půjdou tímhle směrem. A právě tímhle směrem jde i takovýto ten okraj rukavice. Jo, v téhle době už měl Mišák Mickey rukavice. Bylo to proto, že v prvních filmech rukavice neměl, ty ruce byly černý. A ta hra těch rukou je hrozně důležitá a byli nevýrazný. Proto Disney s Ubem Iverxem, který Mickey Mouse vymyslel, tak, nebo navrhnul, tak mu pak dali rukavice. Tak. A tady vidíte, že kdybych si udělal osy na této ruce, protože ta ruka jde blíž ke kameře, blíž k divákovi, tak zase ten okraj kroutím na druhou stranu. Jo? Ty osy tam prostě jsou, to samé u těch kalhot. Tak, teď můžeme Mišákovi tady vepředu, když tak pěkně utíká, buď to udělat ruku v pěst, což je hrozně jednoduchý, a nebo mu tu ruku otevřeme a vlastně to taky bude jednoduchý. Jo? Prostě tady si uděláme dlaň, tady víme, že je palec, no a tady bude ruka. Tak. Všimněte si jedné věci. Prostředníček je nejdelší. Vždycky je nejdelší. Ukazováček je dobrý, když jde trochu proti malíčku. Jo? On jde tímhle směrem a malíček jde proti. Dává to zase takovou dynamiku té ruce a vlastně ono to vychází z reálu. Že jo? Takže je dobrý. Ukazováček vždycky vyčnívá, takže když prostě
děláte, kreslíte ruku, tak je dobrý, když ukazováček je trochu mimo a malíček taky vyčnívá. To jsou dva takový vyčnívající prsty. Tady jsem to přehnal, jo. Ale jsou to prsty takový hodně výrazný. Tak. No a tady vzadu, protože to jde zase celý dozadu, tak tady uděláme, můžeme udělat pěst, to by bylo úplně nejjednodušší, jo, kdyby jsme prostě nechali myšákovi zavřenou pěst, ale protože má tu pravou ruku otevřenou, tak tuhle můžeme taky nechat otevřenou, takže tak. No a ty prsty, na ně není vidět, protože tam je zase prostorový zkreslení, takže můžeme to nechat takhle. Možná můžu i trochu ještě otevřít, uvidíme. Kreslení je prostě proces a jde o to, jak moc s čím jste spokojeni. Je dobrý být na sebe přísnej. Je dobrý, když neusínáte na vavřínech a když si vám to vrtá hlavou a říkáte si, a tohle bych měl změnit, tohle, na tomhle se mi něco nezdá a tak a tak. A tohle vlastně je otázka dívání se. Dívání se je základ kreslení. To pak upravíme ještě ve fixe. Tady máme knoflíky, tady opět dochází k prostorovému zkreslení, tenhle je širší, tenhle je uší. Druhá nožička už je legrace, tu takhle ohneme. Další věc, tohle, ještě jenom skočím ještě k těm rukám, tohle je levá ruka. Když jde při běhu a při chůzi levá noha dopředu, tak jde levá ruka dozadu. Jo, to je, občas se tady s těma chybama setkávám, ale buď to člověk vypozoruje, a nebo je animátor, takže animátoři to velice dobře vědí, ale ještě pořád je spousta kreslířů, který tuhle chybu dělají. Vždycky se na to zaměřuju, často podle toho poznávám, kdo jak je zdatný kreslíř. Ale nejenom podle toho, jo, to jsou takový jak to říct, blbinky, indicie, podle čeho poznáte, jestli ten kreslíř řemeslo umí nebo neumí. Tak. Tady zase u té zadní nožičky jde dozadu, takže okraj boty je v tomhle směru a v tomhle směru samozřejmě musí být i podrážka. Jo? Tu, prostě všecko. Takže to bychom měli. Myslím, že ten hlavní tvar myšáka Mikyho máme. Teď ocásek. Ocásek není tak jednoduchý, jak by se mohlo zdát. Když já bych ho vedl tudy, že by se schoval za botu nebo šel by přes botu, není to dobrý, protože nám tady škrtá tu botu. Jo? Já ho nemůžu ani udělat třeba, nebo jako můžu, ale bude to vypadat blbě. Třeba jako, já nevím, viděl jsem děcka, který dělají ocásek třeba takhle, jo. To taky není dobrý, protože to je fakt blbina. Ani ho nemůžu udělat rovnej nebo tak, nepůsobilo by to dobře, nebo výzd ho tady přes tu ruku. My tady máme krásnou mezeru, která nám vznikla a ten ocásek povedem touhle mezerou a jak jsem říkal, vlnovka, to je základ, takže ocásek půjde do vlnovky, do krásné vlnovky, působí to dobře, dynamicky, a hezky. Tak jdem na fixu a já se napiju pivíčka. Takhle máme Mickey Mouse v tušce. To je ten základ. Teď přijde obtahovací část. Vezmeme fixu a budeme ho obtahovat. Pozor, pořád je to proces, i když už fixujeme ty základní tvary, které jsme si tady udělali, ale pořád to chce to bedlivě sledovat a tou fixou můžete některé detaily doopravit, vylepšit, ale je pravda, že taky toho můžete hodně pokazit. Tak. Děláme nos. Tady už jde o takovou pečlivost. Ty tahy by měly být ladný, ne tak rozházený. Tohle už je opravdu o přesnosti. Jo? Tohle už je takový to vyšívání, nebo jak to říct. U tohohle se mozek moc nezapotí
Ale zase je to opravdu taková meditace, no. Je to prostě háčkování. Tak. Musíte se na to soustředit, protože tady opravdu záleží na každém tahu. Každý tah je dobrý si vychutnat, užít si ho. Samozřejmě, že člověk udělá chybu, udělá jich fůry při obtahování. Naštěstí všechny chyby i u toho obtahování se dají opravit. Jo, dá se to všecko opravit, ale zase na druhou stranu je škoda to opravovat, když to můžete dát na první dobrou. A třeba pak si ušetřit práci tím, že nemusíte opravovat. Takže hlavu máme. Ty černé plochy vybarvuju až potom, protože když bych teďka hodně barvil tou fixou, tak ten papír naruším, fixa je mokrá, že jo, ten papír zvlhne a když to pak budu gumovat, tak ten papír můžu protrhnout. Tak. Je dobrý natáčet si podle tahu. Ruka má tendenci takhle jako jít do takovýchhlech oblouků, takže já si podle toho směru tahů natáčím papír. A samozřejmě používám přítlak, protože přítlak vypadá hrozně dobře. A zase u té fixy, tady u těch postaviček je dobrý, kde jsou nějaký ostrý hrany, tak je dobrý je trochu srazit. Tak, máme jednu rukavici. Tady jsem přetáh, i když bych neměl, jo. Ale víte, to člověk tak jako podvědomně si říká, to je černá plocha, ono to tam stejně vidět nebude, takže tam nějak člověk se automaticky moc nedrží, no. Tak, a máme paži. Tak, tady je dobrý to třeba i přerušit, ono to ničemu nevadí. Ještě tu ruku trochu třeba opravím nebo pokazím. No. Tak. Uděláme tady ty slavné čárky. Tak. Okraj kraťasů nebo trenýrek, to je jedno. Tak. Tady ten okraj by měl být jenom takový mírnej. Zadek, to je důležitá věc. Tam musí být ladnej pohyb, jo. Pokud možno nepřerušený, ale tady u toho zadku to moc dobře nejde. Tady to je ovál, který by neměl mít ostrý hrany a měl by tato linie by měla plynule navazovat na tuhle. Ale já teď nevím, jestli mi náhodou, když ho teď udělám, jestli mi nezakročí do té boty. Proto já nejdřív obtáhnu tu botu, která je vepředu a která prostě dělá ten důležitý tvar, to, co je vepředu, je prostě má přednost, to musí být vidět především. Takže já udělám botičku. Tak. A teď už si můžu troufnout na ten okraj té nohavičky. Tak. Tyhle oválný tvary, já jsem to nikdy neměl rád. Ovál je pro mě nejvíc nepříjemná věc. Protože málo kdy ten ovál zvládnete udělat tak, aby vypadal dobře. Většinou není moc pravidelný a my lidé posedlí symetrií, tohle vyloženě nás to hněte. Tak, tady ta nohavička už jenom vyčuhuje. Tady ohnutý koleno, tak. No a v podstatě to je. Ty okrajové čáry by měly být samozřejmě tlustší, než tady ty vnitřní. Tak. No a ještě tohle. Tohle uděláme taky tenkejma. A máme myšáka a teď už jenom ocásek a přítlakem dosáhneme toho, že pojedeme od
nejtenčí k nejsilnější čáře. Samozřejmě to můžeme ještě tady dotáhnout. Tak. Tak. No a teď můžeme milýho myšáka vygumovat. Teda tu tušku, co nám pomáhala s konstrukcí. Gumování je svinstvo, musíte to držet takhle ten papír, jinak se vám zmuchlá, jo. Profesionální, někteří profesionální výtvarníci to řeší tak, že ten papír si pevně uchytí na stolní desku, ale mě by to asi jenom zdržovalo, tak. Takže tady máme bordýlek, který já dávám sem. Je dobrý mít takovýhle popelníček na stole, protože když člověk hodně kreslí, tak toho odpadu z gumy je fakt hodně. Takže máme myšáka Mikyho. Teď mu vybarvíme trenýrky. Já jsem si nepřipravil nějakou hezkou červenou, tak třeba tuhle. Černou vybarvuju až nakonec, protože kdybych tam měl hodně černý a vybarvoval až potom barevnou, tak z té černé by se mi to mohlo dostat do té barvy a bylo by to takový ušmudlaný. Proto taky začínáme, teď jsem udělal chybu, jo? Měl jsem začít žlutou, ale přesně proto taky začínáme vybarvovat ty nejsvětlejší barvy, těma nejsvětlejšíma barvama a teprve postupně to stmavujeme a stmavujeme, až se dostaneme k těm nejtmavším barvám. A tou je v tomhle případě černá. Tak. No a naštěstí myšák Miky není barevně náročný, takže teď už jenom tadyhle splašíme žlutou. Žlutá je nejnáchylnější k té černý, k zabarvení černý. A to nejenom u pastelek. Tak. Pěkně na to přitlačíme. Myšák Miky by měl být pestrý barvy. No a ta. Tohle bychom měli. Ještě jazyček. Ten asi nebude červený jako trenýrky. Ten by se mohl udělat víc růžovej. Žlutá, tak ještě trochu takhle. Tak. No a teď to nejlepší nakonec. Zase si špatnou fixu. A teď vybarvíme zbytek a myšák Miky nám hezky prokoukne. Tak. Co se týče vybarvování černou, asi nevím, co na to říct, protože je to zase jenom prostě vybarvujete plochu, jo, jako je tady co řešit. To už je prostě, k tomu si můžete dát cigárko. Je to šumák. Tak. Tady hodně hraje ten kontrast tý černý. Oni, ty zvířátka, když začínali v té němý éře černobílého filmu, tak měli hodně dlouhý, hodně velký černý plochy. Jo? To bylo právě kvůli tomu černobílému filmu, aby to hezky vyniklo. Takže i kocour Felix a další slavný kreslený postavičky z éry černobílého němýho filmu mají v sobě hodně černý. Tak, tohle ještě upravuju jenom, aby to trochu vyniklo. Aby to nebylo tak vybledlý, aby to vypadalo hezky. To jsou už takový závěrečný úpravy, kdy člověk si v podstatě jenom tak to zhezčuje, nebo jak to říct. Tak. Zpřesňuje. Takže proto myšák Miky, protože začínal v černobílý éře, tak má tolik černý. No.
Potom, když začala éra barevného filmu, tak si všimněte, jak se ty postavičky změnily. Kačer Donald, protože debutoval v barevném filmu, tak už neměl tolik tý černý. Tak přesto v některých starších černobílých filmech můžete si všimnout, že třeba bývá černou kazajku nebo podobné věci. Protože Kačer Donald ještě pořád vystupoval v černobílém filmu. Tak, no. A můžeme si ho dát za rámeček, Mišáka. Tak jo, nevím, jestli vám tohle něco dalo. Napište mi, jestli příště chcete nějakou jinou potvůrku, nějakýho jinýho. Teda, jasně, že chcete jinou potvůrku, samozřejmě, jinak byste se na to nekoukali. Ale napište mi do komentů, koho mám nakreslit, jo? Z kreslených postaviček, jestli Asterixe, nebo Kačera Donalda, nebo Goofyho, nebo Toma a Jerryho, prostě kohokoliv. Tak jo, tak se mějte hezky a příště zase ahoj.